Úřad práce hlavního města Prahy v současné době realizuje v rámci aktivní politiky zaměstnanosti 60 projektů financovaných ve spolupráci s ESF a rozpočtem našeho státu. Z těchto projektů je celá řada zaměřena na pomoc nezaměstnaným, zejména tím, že se zaměřují na nejrůznější druhy rekvalifikací a zároveň potom další následné pomoci, kterou realizují v takzvané motivačním a komunikačním získávání určitých sociálních a psychologických dovedností. Jedním z projektů, který se zaměřuje nikoliv na rekvalifikace, ale zejména na tu pomoc v rámci získání určitých sociálních kompetencí, je projekt Eterie. Tento projekt je zaměřen pro specifickou cílovou skupinu, a to skupinu lidí, kteří jsou ohroženi dlouhodobou nezaměstnaností a nebo jsou dlouhodobě nezaměstnaní. Pomoc je poskytována jak uchazečům o zaměstnání vedeným na úřadu práce, tak i takzvaným zájemcům, kteří jsou třeba například zaměstnáni, ale jsou ohroženi právě tou dlouhodobou nezaměstnaností. Tento projekt je zaměřen především v rámci motivace těchto účastníků projektu se zaměřením na získání dovedností v oblasti komunikace, získání základních psychologických poznatků o sobě samém, takzvaném sebepoznání a interakci sebe s prostředím, když se jdu ucházet o zaměstnání. Další takové rozvíjení schopností jedinců a kompetencí podporující jejich postavení na trhu práce, a to zejména tím, že se naučí práci s počítačem, že se naučí některým základním dovednostem, jak sestavit životopis, jak se chovat při získávání pracovního místa, nástup do zaměstnání, kdy je jim vysvětlovány jejich možnosti, role, postoje a očekávání od nové situace. Cílovou skupinu projektu tvořilo 24 osob, z toho bylo 17 žen a 7 mužů. Jednalo se o velmi obtížně umístitelné jedince na pražském trhu práce. Všichni byli dlouhodobě nezaměstnaní či ohroženi dlouhodobou nezaměstnaností a naprostá většina z nich žila v mimořádně obtížných podmínkách. Jejich osobnostní dispozice v řadě případů vykazovaly znaky sebedestrukce, přičemž riziko jejich sociálního vyloučení na okraj společnosti souviselo především s nízkou vzdělaností, s tíživou finanční situací a sebedestruktivním životním stylem, často bez podpory rodiny a přátel. Někteří z nich neměli čistý rejstřík trestů, více či méně úspěšně se vyrovnávali s alkoholismem či závislostí na drogách.